ozdobou tohohle stroje. Ale mává krásně. Mávala nám. Nám ne. Netuším, jak je křičí její přítel. To doskáče. Jak se říká, kdo neskáče, není Čech. Protrpěl. Ano, tady ta 70 určitě za svůj životnost, tu si taky toho dozažila. Protože to bude traktor rok výroby asi stejně jako já. Ale mě, vítám. Super. Mám to stroj, že to 71, a ten je stejně starý jak já. A? A to rád je v lepší kondici. Já. Tohle krmivář nerad viděl. Jestli si přised kůlky, tak je to ní. Ten si přised kůlky, ano. Ještě mám tu hubu kutíka toho, když se to lepší. Svato. Ty bo. Čeleče, ten se toho teda nebál. A ten ho chtěl rozpůlit. On vidí, že tady dost chlapů z dílny, že udělají spojku. Říká tady kolega, to je divoká. Neslyší nás nikdo. Já tady zrovna oblbuju křehké dívky z práce. No z práce, kdy ty chodíš do zaměstnání. Teď jo. Až na zimu zase půjdu do práce. Takže, kolega Divočák, ještě druhý pokus. Teď už ho rozlomí, to je úplně jasný. Ale koukámhle v baní, že má pořád tu krásnou spolujezdky. Ano. A ho nenechala. Anička ta vystoupila a tady ta je věrná. Škoda, že tam je ten kluk. Ten den trochu kazí. A další závodník. Tam je taky celá rodinka v tom. Tady by to kluci mohli dát. To daj. Tady vidíme, že tady je tu trapci. Ale je to krásný. Toto přece jenom kvalitu, tohle byly ještě dobrý zetory. Ještě je traktor, na které je spolehnu tímto. A tohle je asi, to je lepší. To jste viděli, jak tady je po tom zadním kole, to je opravdu prověření toho, že to traktor nepraskne při první. Co vydrží, že? Při první ráně. Druhý pokus. Ruční plyn, ten pomůže. Já úplně trpím za ten traktor. Ten ty by měl ruce. A se na to nemůžu dívat. Já jsem radši odešel. Já na to nemám nervy. Dobrý upatí gangster. Jo. Zatleskáme mu, protože opravdu nedojel, ale chtěl to hodně. Hodně to chtěl. A teď dělá redukci a bude to dobrý. Stojí na uzávěrce. Hlavně se nepřevrať s tím klukem vevnitř. On to prostě chce dát. Ano. Já si myslím, že ten klučina, co sedí nevíc, že bude do 15 kutka. Ani nedejka. Jo, teď už. Já si myslím, že to šlo. Zase stává obrovské poplesky, když na třetí pokusy máš tady. Ale chtěl to dát. Tak já jdu ze třetí. Tak
se stroje.